lidi, zdraví až chce se tu nového videa u Šturmovik IL2, je to normální Šturmovik, není to žádný doplňkový. Je tu se mnou Husťák, čau lidi. No a teď Husťák u mě nocuje a on hraje na noťasu, já na pevném a teď točíme z noťasu. Sorry, že tam jsou takový ty černý čáry, co jsou, nevím jestli vy na YouTube vidíte, takový na krajích, jako že to není vyšší rozlišení. No a teď jdeme hrát LAN, já teďka budu zakládat server a za chvilku se ke mně Husťák připojí. Jo, a chtěl bych říct, že tenhle díl budu pilotovat já, takže to, co vidíte, jak hejbu s tou myší, to hejbu já. Ano, jen tak pro informaci. Shark teďkon děsivě ťuká do vesnice, aby přeskočil intro. No tak se ti to asi seklo, no? Neseklo. Tak si zkouknem intro, no. A já zatím tady vůj, tak vám budu tady prolejtat. Zkontrolujte nastavení. A to intro je pěkně dlouhý. Člověče, já bych to dal na médium, tu grafiku, aby se to moc nelapčilo. Sakra. To... Dobrý. To diváci nebudou mít pořádný to. Medium stačí. Pane bože. Dobře, ale jí. Back. Já vůbec nevím, co říkat. Říkej něco. Třeba z čeho budeme natáčet ještě dnešní večer. Třeba z Castle Strikeu nebo z multiplayeru na GTA San Andreas. A pozor, ještě to zopakuju. Ne Counter Strike, ale Castle Strike. Není to Castle na zabití, ne? Ne. Je to... Jak dlouho ještě ta scéna bude? Ale podívej, jak se naklání. Mňau, takhle polet. Aby to i diváci slyšeli. Zvuk to! To je zvuk. A teď to nafičí do zdi. Ne, dá tam bombu. Ne, a teď do něj nafičí na enket. Ne, teď vypustí bombu. Jedna bomba. Druhá bomba. A explodovalo to všecko. Jenom nevíme, čím se odlišťuje ta bomba, co máme ze spodu na našem letadle. No, takže my vy zatím máte výhled jenom na pěkné menu, tamhle zatím. Tak zatím si zahraj Quick Mission. Zkusíme pilot kariér, ne? Single Mission. Country, budeme Germany. Mission type třeba tohle. Nejmeny. To bude i taková zkouška, jestli to vůbec bude fungovat. Jinak připomínám, že skoro vůbec neumím s tím letadlem vzlítat, takže to budou docela faily. Jo, vždycky to naboural do toho trávníku, co byl pod ním, samozřejmě. Tak. Ne, docela lagy. Tak dva. A teď pojď, startujeme motor Ičkem. Ičkem, ano. Teď ho necháme chvilku žhavit. Dáme jedničkou, aby jsme měli power 0%, aby jsme nikam nevlítli. Já to zvýším. Hele, tam jede auto. Ne asi, Trabant! Dáme 70, kam to zatáčí? No to počkej, ne, nech mě řídit. No to dopadne teda katastrofálně. Nedopadne. Večko, hej, vojty, b. A zvedej. Počkej, Nevím, kdo tady furt potřeboval pomoc se zvřítáváním. No. Tak, dáme refilej. Já si sradu. A teď doopravdy mi do toho nešahy, uvidíš. Tak se předveď. No, předvedu se. Takže je to tady. Doufám, že aspoň trochu budeme slyšet. A teď vám předvedu profesionální řízení. Už si dej rovnou večko.
What the? Ještě si dejme si. Aha. Takže Šárkovi se trošku to laglo. Nelaglo. Trošku hodně. A ne. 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 Tak teď se budete koukat na profesionální zlítávání u Stělka CZ. Jo, protože jsem si pustil trénink. A tohle bude lítat samo, pokud je to napadá. Co to je za airplane? A jak to, že nemůžu dát Edlo? Protože to letadlo lítá samo, je to výcvik. Jasně, jsou základy, jenomže to mě to cpeš. Zatím si zkusíme vyzkoušet, zkusíme si udělat svoji vlastní mapu. Kuban. Ještě abych to nelagnul celý video. No! Dobře. Omlá se, to jsem zakašlal já. Lol. Condition. Sestra mě pěkně štve. A ona to dělá schválně. Ne, asi. Ships. Ale tuhle loď tam, tuhle mapu tam dáme, ne? To je pěkné, to se ti povedlo. Povedlo? To jsem jenom tam nahrál nějakou mapu. Aha. Já se zabýval svým lagnutým. No, už ne. Dáme exit. A yes. Nebo no. Počkej, nejprve. Ne, já už jsem to ukončil. Tak jedeme znova. Dáme tam... Stalingrad? Stalingrad. No. Takže dáme file a... Play, zkusíme to si to... Boto. Dobře, tak jen co? Tak co, už si to zprovoznil? Ještě 88%. Dobře, tak to... Tak ten začátek je teda hodně nudný, lidi. No, hodně nudný. Mohli jste zatím shlédnout jenom moje faily? A blbý keci? Točíme asi 10 minut a nenatočili jsme ani... No, spíš nezahrali jsme si ani... Ale jo, faily. Bacha, koukej se za sebe. Musíš koordinovat i... Musíš koordinovat i ostatní, aby... Olena! Jo! Šel tam přeskočit. Takže multiplayer, Creed, že by už jsme konečně šli hrát? Ano. Creed dáme 3, že budou ostrovy, že jo? No. Dáme dáme si... Já už jsem se jointnul. Jointnul. Už jsi se jointnul. Jo, už jsem se jointnul. Tak jsem tam. No ještě ne. Tak. Ukážeme vám naše oblíbené letadlo, čím lítáme nejradši a nejlíp. No počkej. Zkusíme najít nějaký lepší, potom ukážeme. Když to ukáž ty, takže... Toto... Toto je lak. Ne. Dis. Načítaň. Toto je naše oblíbené letadlo. Má to takovou pěknou zvučku. Co budeme? Budeme USSR, což je Rusko. Co, USR? Jo. Tak. Dáme si třeba jak? No. FB, to bude to, tohle. Tady budeme startovat na modrý. Počkej, co jsi si dal za letadlo? No, to samý. To, co jsi měl? No, to, co jsem měl. Ježišmarja. Tak zkusím si tohle dát. To je hnus. Ale já už jdu flávat. To... Baterie! Ježišmarja! Ha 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 ha
tuhle část asi... Ne, natáčíme. Tuhle část asi vystřihnem, že jo? Já nevím, ale jo. Hele. On už letí. Počkej, hele, teď se našel luxusní letadlo. Už se nyní uvidíte můj letecký skill, dáme. Počkej, ještě stiš to. Co? Reč tam kasu strany. Tak tohle bych... Tak tohle bych pojmenoval za gebe, nevím. A nyní vidíte můj letecký skill? Já se tam dávám trošku... Já se trošku zdržuju výzdobou letadla. Tady úplně k ničemu, protože ho napadáš. Jo. Bacha, já to taky napučím. Jo. No, teď jsem se nechal znervózit. A nyní vám předvedu nouzové přistání. Tak dámy a pánové, teď bych měl být poblíž zdého... Počkej, musím ti vlézt do hledu. Zdého individua. Počkej, nejdřív tě musím ale najít, kde jsi? No ale ty to zase plákneš. Urve ti to klapky! Neurve. Pojď se, jaký jsem skill. Přímo do lesu přistávám. Dobrý. Ani jsem neviděl, jak jsi vybouch. Protože jsem in pasu. No ale teď dám šipku do moře, ne? Jo. Hele, už tě vidím. Měl bys mě vidět nahoře. Teď vylítnu nahoru. Vidíte ho někde? Teď vidíte moje střely. Snad jsem... Ne! Nestřílím. Jo, už jo. Asi po nás fají, možná. Jo. Hudbas. Počkej, a teď někde přistanem, aby si viděl, aby mě lidi viděli. Počkej, jen na videu. Dobře, tak já přistanu. No ale tady jsou všude stromy, bo ty se roztřískáme. To vím z vlastní zkušenosti, dělej 100%. Ale vidím tě. Pochutnej olovo. Jo, olovo. Če olovo. Já totiž mám kameru z kabině, víš? Já mu to říkám. Já už po mě zase fají.
slyšíte, protože tady žvou výbuchy. Ha ha ha!
Hezky jsem to sjel po té střeše. Takže, hezky. Pryč. No, to jsem zrovna nemyslel. Reálně. Tak, teď by to mělo. Přepně se. Počkej, musíme asi celou... Takže multiplay, create, difficult, tak joint. Jo, a tady vidím realistic, takže to dám. Takže budeme startovat ze země, dámy a pánové, takže uvidíte klasické hustákovy faily. I moje. Takže budeme startovat vedle sebe. Nedáme si tentokrát ostrovy? Jo, dáme. Pozdě. Sakra. Tak si dáme další hru. Pokud další. Sákneš se do mě jako déšť. A já se vsáknu do tebe. To bylo z comebacku tebe. Takže. Copyright! Budeme tady na zelené, na zeleném kosočtverečku, ve kterém je letadlo, ne čárka. Samozřejmě. Chlkám 5,89%, 99% celých 0! Aha. Zde. Sorry. Já nevím, čím letím, ale... Já nemůžu pomoct. Ale můžeš. Podívej se, zmačkám F2 a ono to nejde. Super. Jelikož si dal realistik, tak ono nejde. Sakra. Ono nejde přepnout. To nevadí. Nedám to znova. Nedáme si challenge. Ne. My se s tím dokážeme letět. Haha. Dáme si dál potom challenge. Jo, dáme už jenom jednu mapu, bych řekl. Proč? Nevím, ještě musíme točit i něco jiného přece. Jo, a ještě to musíme dát dohromady a dát to na YouTube. Jo. To můžeme, až budeme. To budeme v tom mít potom chaos na ploše. Takhle to řeknu. Už se můžeš připojit. Takže startujeme ze žlutý polohy. Až se... Polohy, jo. Jo. Tak jo. Počkej, já si musím ještě nastavit své letadílko. Jako. Jo, ale já jako nemůžu najít... Počkej, hele, teď se koukej. Já nemůžu najít leteckou plochu. Ha, tamhle je. I find you. No, počkej, teď někde se vedle tebe. Tamhle jsem, dámy a pánové, hezky startujeme. Čus. A teď uvidíte naše základní faily. Startujeme svoje motory. Nahodíme je. Čus. Já to vypadám na peči. Tak jo, navraž to do mě. Klasické startování do vzduchu z těláka CZ. Ale nyní. Já nevím, co je tady k smíchu. Jo. Znala. A teď do mě vrazí. Počkej. Dáme tam 100 rovnou. A kde seš? Já tě dostanu. Taky stovku. Přáně. Teď zaber kameru na mě, jak budu startovat, jo? Sani, zabírám. Dělej.
Oh no. Oh shit, já mám power 0, tak pousta. Foto. Dole bombu? Jo, jedu bomby. Máš dole bombu? No, jedu bomby. Nemáš? Máš. No, jedu bomby. Tak, už mám, dámy a panové, stejné letadlo, jako má tady husťák. Kopíruješ? Ne, objevil jsem ho první já. Hele, já tam budu první. To je samozřejmě, že jsem vystartoval první. Škoda, že v tom letadle není rádio. To
to ne, no. Tak budu rádio zpívat. Soutěžte na Let's Play ze Super Barbie. Nemůžu se to píše Super Barba. Víte, napsám Super Barba, ale Super Barba. Ano, Super Barba. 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 Jinak to bychom měli natočit ještě dneska večer. Ano, ještě z Casta Strike my jsme už točili, ale nebyli jsme tam jak slyšet. Byl to takový... Hodně tam hrála ta hra, teď jak jste slyšeli tu hudbu takovou na začátku, tak to bylo z té hry. Pokud jste ji vůbec slyšeli, což myslím, že slyšeli. Jo. Hele, já poletím. A omylem jste tam viděli i můj asi blog, možná, jestli se to tak. Jo, viděli. Viděli. Ve videu to není vidět. Viděli takhle. Tak, možná. Tak, teď to dáme na plný pecky. Počkej na mě, budu... Chtěl jsem tě letět těsně za zadkem. Já si změním úhel letu. Hej, radši se budu soustředit na vzduch. Na počkám a půjdeš hned vedle mě. To bude taková společná dráha letu. Tak jo, já tě poletím těsně za zadkem. Nebo spíš vedle mě. Hamle, už vidíte moje křídlo, dámy a pánové, vlevo. Co vlastně natočíme potom? Asi ghetto. Rozpadnou se křídla. This is Sparta! Hele, já zůstal! Tak počkej, já to na tebe počkám, jo? Tak jo. Zabere ještě kameru také zepřed. Počkej, ty jsi mi urazil křídlo. Kde? Tady. No jo, pořádám křídla. Jsi mi urazil křídlo. Tak schválně. Ne, ještě ne. Teď hele, jak zlítnu. Uvidíte, jak se rozflákám bez křídla. Nová exkluzivní reportáž. To nedáš. Ty nevěřím. A přes ten kouště není vidět. Jo, magický vstup. Ta. Takže fajn. Já bych dal teď poslední pokus. Ano, teď budeme na tom zeleném. No, to je jenom. Ale zatím se ještě nikdo z nás nedostal toho do vzduchu. No. To je právě to nejlepší. Počkej, teď se fakt budu snažit. Jasně. Tak uděláme special závěr. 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 To je jako šnečí závody tady úplně.
Ne, uděláme nějaké rozloučení na ploše. Neboli ne. Ne, na ploše žádný rozloučení. Ne, na tom, na letiště někde. Jo. Jsem se splet na ploše. Letiště. Naráž do mě, takhle to bude rozloučení. Jasně, rozloučení, narážení. Mhm. No dobře, tak to bude naše rozloučení. Na tento part. Ne, naráž do mě, ty, já už jsem do tebe vrážel. Jo. Tak jo, ale nevím, jak se s letadlem spát teď. Tak si dáme... 50% rychlost, otáčím o 360 stupňů, najeď mi do dráhy. Zajímá, kdo bouchne? Sázím, že ty. Oba dva. Jo. Tak teď jste viděli, teď vidíte všude naše kousky našich letadel. Takže my bychom se s vámi chtěli pro tento díl rozloučit. Ano, a teď začneme natáčet z čeho pak? Nevím, třeba ze sámka. Tak počkej, teď uděláme naše staré rozloučení. Takže. Tak jo. Hej, Baneta, uvidíme se v případě jednoho let's play videa.